S nástupem nového roku obvykle bilancujeme, jaký byl ten uplynulý. A to v pozitivním i třeba negativním smyslu. V první části ohlédnutí za uplynulým rokem 2022 nabízíme přehled toho, co se městskému obvodu Hošťálkovice podařilo realizovat, i pohled na kulturně společenský život v obvodu v průběhu prvního pololetí, tedy ledna až června 2022. Hned o prvním lednovém víkendu, tedy 8. ledna, se do ulic Hošťálkovic i Lhotky vydali mladí koledníci na charitativní sbírku, jejíž výtěžek je věnován na podporu charitních domů, hospiců a dalších zařízení v našem severomoravském kraji. Do pokladniček se podařilo vykoledovat rekordních 106 325 korun za celou hošťálkovicko-lhoteckou farnost. V lednu přišla vychovatelka naší mateřské školy Tereza Vojtková s návrhem uspořádat pro děti venkovní veselí karneval na ledě. Nápad se setkal s velmi kladnou odezvou, a tak ledovou plochu ve sportovním areálu u základní školy v Hošťálkovicích zaplnili v podvečer 20. ledna děti v maskách. Na ledové ploše se sešla pestrá paleta masek. A nebyly to jen děti, které si volili pohádkové hrdiny. Zapojili se i rodiče. A všichni pěkně na bruslích. Akce se setkala s velkým úspěchem. K zimním měsícům neodmyslitelně patří zabíjačky, nebo chcete-li, vepřové hody. Ty se rozhodl uspořádat provozovatel hospůdky na hřišti ve sportovním areálu v Hošťálkovicích. První ročník zabíjačkových hodů po dvou dnech příprav a práce proběhly 19. února 2022 odpoledne v přístřešku sportovního areálu. Veřejnosti se nabízely oblíbené vepřové pochoutky a kdo měl zájem, mohl si je ochutnat hned na místě nebo i zakoupit domů. V pátek 4. února se uskutečnila na kluzišti sportovního areálu v Hošťálkovicích školička bruslení pro nejmenší děti, tedy děti mateřské školy. Role trenéra se ujal učitel Hošťálkovické základní školy a také trenér B licence pan Marek Šinal. Školička se setkala s úspěchem i chutí v tomto kurzu pro nejmenší pokračovat. Února 2022 se na kluzišti u školy uskutečnil první ročník memoriálu Josefa Moravce minihokeji. Na kluziště nastoupila mužstva složena ze zástupců pěti hošťálkovických složek Sokola, Sboru dobrovolných hasičů, základní školy, HC Kora, tým hošťálkovických dobrovolníků a občanů a tým bobrovníků. Tímto turnajem měření sil uvedených týmů nekončí. Předpokládá se, že na jaře 2023 by se měly stejné týmy utkat tentokrát ve fotbalovém turnaji. A v létě by mohl proběhnout klání v požárním útoku. Cílem je, dle slov starosty, upevnit spolupráci mezi spolky. Bydlet poblíž vysoce frekventované silnici je málo kdy příjemné. O tom ví své i obyvatele dolní, tedy jižní části Hošťálkovic, v jejichž bezprostřední blízkosti byl v 90. letech minulého století spuštěn provoz dálnice D1. Opakující se stížnosti obyvatel na obtěžující hluk a prach vedli městský obvod k několika jednáním se zástupci ředitelství silnic a dálnic. Hodnoty hluku, které jsou bohužel po různých propočtech ještě v hranici přípustnosti, vedly právě k opakovaným jednáním. A tak se městskému obvodu v roce 2022 podařilo pro zlepšení situace dosáhnout podél D1 alespoň nové výsadby dřevin. Podél dálnice byly vysázeny keře a dalších 50 stromů.
Výsadba by měla přispět ke snížení hluku i prašnosti. Do budoucnosti získal městský obvod i příslib možného prodloužení stávající protihlukové stěny. Stalo se téměř pravidlem, že každoročně knihovna jako nezisková organizace je podpořena na zajištění svých aktivit finančním darem z rozpočtu městského obvodu. Nejinak tomu bylo i začátkem roku 2022, kdy byla pobočce v Ošťálkovicích poskytnuta neinvestiční dotace ve výši 10 000 korun. I další nezisková organizace, a to nadační fond Pavla Novotného z Chlabičova, byl podpořen finančním darem ve výši 5 000 korun na zabezpečení dobrovolnických činností pro onkologicky nemocné pacienty. S podporou městského obvodu mohl počítat v roce 2022 i spolek Podané ruce z Frýdku Místku, který obdržel finanční dar ve výši 5 000 korun na projekt s názvem S osobní asistencí v pohodlí domova, a to pro osoby, které potřebují v péči o sebe pomoc druhé osoby. Částkou ve výši 7 000 korun bylo podpořeno i středisko Výzva pro rok 2021, a to na zajištění sociálních služeb a dalších aktivit. Smlouva byla uzavřena s Centrem pro rodinu a sociální péči Ostrava. S příchodem jara a podzimu a úklidem pozemků i domácností každoročně mají občané možnost odložit nepotřebný nábytek, objemnější elektrozařízení, nepotřebné věci, dřevo a podobně do velkoobjemových kontejnerů, které jsou v obvodu přistavovány pravidelně dvakrát do roka. V roce 2002 mohli občané takto využít celkem 52 kontejnerů. Městský obvod Hošťálkovice spolu s dalšími ostravskými obvody, které historicky po několik staletí patřily do Hlučínského kraje, již pevně zakotvil ve Sdružení obcí Hlučínska. Jeho představitelé, tedy starostové, se pravidelně schází, aby společně řešili otázky rozvoje tohoto regionu. I pro rok 2022 podepsal starosta obvodu již v pořadí 12. dodatek ke smlouvě. A ke spolupráci se sdružením ještě jedna informace. Díky členství se mohli dva zástupci naší samosprávy v květnu účastnit vzdělávacího zájezdu do Slovinska. V roce 2022 byla dokončena stavba nové přístupové komunikace a inženýrských sítí pro budoucí individuální výstavbu rodinných domů u ulice Petřkovické na začátku zástavby Hošťálkovic. Stavbu realizovala stavební společnost K2 Moravia ze Slezské Ostravy. V červenci 2002 byl s firmou uzavřen dodatek ke smlouvě o dílo za necelých 11 milionů korun bez DPH. Na úrovni města pak byl z rozpočtu statutárního města poskytnuta návrat na finanční pomoc na dofinancování stavby ve výši 5 milionů 346 tisíc korun. Jaký ponese budoucí ulice název, tak nad tím se naše samospráva zamýšlela už v lednu 2022. Ve hře byly tři názvy. Jařabová, Jeřabinová a Jeřabová. Mezi zastupiteli, kteří o názvu jednali na zasedání 14. února, pak nejvíce hlasů získal název Jařabová. Poznamenáváme, že vychází z pomístního názvu našich předků. Návrh byl předložen ke schválení heraldické komisi Rady města. Pozor, nerovný terén. Tabule s tímto zněním již několik let upozorňovala na neutěšený stav komunikace a možnost úrazu na ulici Broskvoňové. V současné době můžeme konstatovat, že oprava komunikace se městskému obvodu podařila v roce 2002 za 1 498 655 korun bez DPH již k radosti občanů zrealizovat. Současně s opravou byla komunikace osazena
8 novými světelnými body veřejného osvětlení. Rybářský spolek Bona požádal městský obvod o pronájem 2 vodních ploch, které se nacházejí na pozemcích ve správě obvodu. První z nich je vodní plocha vzniklá po regulaci řeky Odry v 60. letech 20. století, známá pod místním názvem Bona. Spolek požádal o pronájem i přilehlých pozemků. Za pronájem spolek zaplatí 1 korunu ročně. Druhým místem je vodní nádrž na Rinkách, kterou měl spolek pronajatou i v minulých letech. Nájemní smlouvy byly uzavřeny na dobu 5 let od 1.4.2002 do 31. března 2027. V dubnu 2022 získal městský obvod darovací smlouvou od společnosti pod Sotchem Ostrava částku ve výši 50 000 korun. Finanční prostředky byly použity na podporu spolkové činnosti v Hošťálkovicích. V roce 2022 investoval městský obvod i do oprav bytového fondu ve správě obvodu. Naplánoval například úpravu okolí bytového domu o číslo popisné 147 na ulici Prudké. Zakázka měla být původně realizována za částku 350 550 korun bez DPH. Enormní navyšování energií i materiálu vedlo obvod a dodavatele zakázky k úpravě ceny a jejího navýšení na 434 000 korun. K bytovým domům na ulici Prudké náleží i další informace. Naplánována byla i obnova zpevněných ploch kolem bytového domu číslo 153. O projektu parkové úpravy pozemků mezi budovou úřadu městského obvodu a domem zahrádkářů jsme informovali již v roce 2021. V květnu 2022 se rozběhla příprava projektu. Projekt parkových úprav zpracuje za zhruba 135 000 korun bez DPH společnost Agra Project Building z Orlové. Ne poprvé zavítali na Hladový vrch v Hošťálkovicích brněnští archeologové. O vstup do uvedené lokality a provádění archeologického výzkumu opakovaně požádalo Centrum kulturní antropologie z Brna. Odkrývky míst, které dokazují přítomnost lidí doby kamenné v Hošťálkovicích, probíhaly v měsících květnu a srpnu. Záměr rozšířit síť cyklostezek a tras v městském obvodu se řeší již více jak 10 let. Mezi tyto záměry například patří zamýšlená cyklostezka od ulice Zimní směrem do Kamenného. Nyní městský obvod přišel s návrhem navázat jiným úsekem cyklostezky na stávající cyklotrasy na ulici k vodě, která by měla vést podél západní části sportovního areálu na pozemku parcelní číslo 1318/64. Uvedený pozemek je však ve vlastnictví města. Aby mohl městský obvod o stavbě uvažovat, je třeba pozemek získat do své správy. Zda se podaří pozemek získat a bude moci být zahájena příprava stavby, se dozvíme v dalším období. Hošťálkovice se rozrůstají. V posledních letech přibyla řada nových domů a s tím i mladých rodin. Nárůst počtu dětí je tedy samozřejmý. Proto není divu, že počet míst v hošťálkovické mateřské škole nestačí uspokojit všechny požadavky. Na žádost ředitele naší školy se začal městský obvod tímto problémem zabývat a našel řešení ve výstavbě nové části. V červenci 2022 byla přijata nabídka na vypracování projektové dokumentace za 555 000 korun bez DPH. V roce 2022 se městskému obvodu podařilo zrealizovat prodloužení chodníku na ulici Výhledy u základní školy a přemístění kontejnerového stání. Stavbu realizovala společnost Ganza stavby Ostrava za 270 946 korun bez DPH.
začátkem června, přesně 4.6.2022, uspořádala tělovýchovná jednota Sokol Hošťálkovice turnaj žáků v Malé Kopané. Oblíbeného turnaje se zúčastnilo celkem 6 družstev, zástupců tělovýchovné jednoty Sokol Hošťálkovice, Sokol Stará Bělá, fotbalového klubu Hlučín, fotbalového klubu Odra Petřkovice, tělovýchovné jednoty Ludgeřovice a Sokola Hať. V turnaji se představil mladý fotbalový potěr, který hrál s nemalým zapálením do hry. Vítězství si vybojovali hráči tělovýchovné jednoty Ludgeřovice. Naše družstvo obsadilo 5. místo. Začátkem června 2022 se v zasedací místnosti kulturního domu setkali zástupci zájmových organizací, spolků a sdružení na jednání se starostou. Na setkání proběhla diskuze a vzájemná informace o přípravě a plánu akcí jednotlivých složek. Zástupci pak byli starostou informováni o zásadách přidělování dotací.